Dobrý den, přátelé. Dneska si společně připravíme prdelačku, tu speciální zabíjačkovou polévku. Já tady v kotli mám vývar. Ten vývar je v podstatě úplně od začátku té zabíjačky se v něm vařil ovár, potom jsme v něm vařili jatrnice, jelita a je opravdu velice silný, vroucí, vaří se, takže se můžeme pustit do té polévky a vlastně využijeme sílu toho všeho, co jsme dneska vařili, aby jsme získali opravdu dobrou polévku. Já tady mám vařené kroupy a krev. Smícháme dohromady. Ta krev na zabíjačce, potom vykrvení prasete, je potřeba míchat do studena. Všechny ty žilky díky tomu dostaneme pryč a krev už se potom nesrazí. A za stálého míchání přidáme veškeré kroupy s tou krví do toho vývaru. Je to proto, aby se krev nesrazila. Polévku převedeme do varu a potom ji necháme ještě 15 minut provářet. Polévka se nám vaří, přidáme koření. Bude to česnek, černý pepř, mleté nové koření, majoránka a sůl. Soli jsme dávali už trochu na začátku, takže s tou opatrně. Promícháme a necháme ještě 15 minut vařit a potom můžeme servírovat. Jak můžete vidět, přátelé, polévku už máme hotovou. Já se moc těším, až si na ní pochutnám. Já vám můžu říct, že já jsem zcestoval opravdu skoro celý svět, ale takovýhle typ polévky, která se potom dodělává, zahušťuje tou vepřovou krví, jsem opravdu nikde neviděl. Takže myslím, že můžeme opravdu být hrdí na tady tu ryze českou specialitu. Děkuji za pozornost a mějte se krásně. Baví vás vše okolo jídla? Pak sledujte náš blog na kuchynelidlu.cz.